Dobré ráno. Vyjíždíme do Varšavy, teďka jedeme pro Toníka. Honí zaspal, ale s tím se tak nějak počítalo. Máme 4 ráno. Tak nabrali jsme Toníka. Frčíme ještě pro Matise. 4 hodinky ráno, ale ideální čas stávat. Jde možná. Máme ten tak máme tady Matise. Čekáme u Hilmuše klasicky. Tam to štětýlko, to je Hilmuš. Klasika, vole. Už jde, Lemon. Sleduj. Počkej, kam jde. Jde do Hitkozy. Počkej. Hele, už frčí. Zdar. Čtvrtý účastník, vole, tady Čtvrtý účastník, vole. Já jsem se nějak vole doprcal, vole. Máš občanku, vole. Jo, to jsem si vzal. První zastávka, tank ono, kucí, jak to vidíte. Ale dobrý. Už jsi to koupil vůbec. Jo, Jsi šel vystarat. Možná vlastně není, jo. No? Má zajímavé. Kámo, hele, suberky, vole. Máme tady suberky, nice. Koupil snídaně, ukaž se spokoupil. Moje snídaně, Exotic Foods, Siberky, povinná výbava nesmí chybět. Kolikát je? 10, 12? 12 jasně, vole. 10 je malý číslo. Teď cestovatel po Francii. Škoda, že nemají po Polsku. Kupiłem go po mirach, przywiózł go z Niemiec i każda nie chce w nim siedzieć. Každý dobrý chleba z polské kříle. Píčo, to docela dáváme, vole. To je, ty vole. To je Stonehenge, ne? Novodobej, vole. Možná, jak se ti tady bydlí, vole? Jak to projet? Z dálnice jest. Nevím co, vole. Dobrý, jak tam to nic nepíšou, je to projet. 4 let. Nic toho nepíšou, vole. Tady, vole, to vylezu nahoru. Jsem se hrozně vyfučenej, vole, já nemůžu. Se nejít do Ale hovno, nemusíš. Gumrun. Nemusíš gumrun, vole, vidíš, vole, to je Jim and Fun, vole. Ale počkej, to si pak vyhodí, víš co? Nemůžeme nás vyhodit, vole, když mají zavřeno před. Kamale tady mají, vole, úplně zasraný stoly, vole. Si dáváš, vole. Já se dávám nějaký kámu kafe. Ale já ve jsem kam se třeba decet. No dekaf je dobrý, to si dej. Máš bez kofeinu, Nechci. No jako bez lakto. Kámo, taky nechci. Dej si, vole, sůl tady. Ne. Sůl nechceš. Dáme si tady dej si cukr sůl. trval trosk. Jeden. Vysral koníku. To je dobrý, vole, kokotí náser. Objevuju slávy, vole, polského tak co nej. Tak jak jde zatím cesta, kucí? Pohoda, potkal jsme tady Borečka Bavoráku. Magan, vole. Počkej, já to Jdem na něj, vole. Pozdravíme ho. Co ty ho, jak to ne? Já jako zatím jako popel, jako Vidí, tak promelem. tady máme jakoby, Máš pomalu střízlivý, už je to vidím, jakoby, tak mám dost místa na kolonách, tady sedím jako král, tady popijím pívko. A co máte, jak to? Ale dobrý, poslechnu se si drapáka, takže fajn. Drapák. Jsi dobrý, vole? Co? Pověz nám něco. Já nevím, ale hodnotím velice pozitivně. Viděl jsi něco? Jo, viděl jsem toho spoustu a ještě spoustu vidím. Dneska prostě útočíme na Polky. Máme tady další zastávku na benzínce. Jak hodnotíte cestu s Hilmošem? Je to prdel, no, jako je to moc nejvíce. To čistý kluk, já už se nemůžu ani smát, No, ještě jak se vychcel. Ale dobrý, táhne tam jak zmrt na hajzlech. Jo, Jdeme smrdí pro to pivo, tam. jo. Já jdu pro pivko. Hodně padá. Já beru Tatra. Vidíš, to má prostě takový platon za sebou, aby prostě tam všechny zdrogovaný lidi, vole, tam prostě nahází na ten podval, kámo, a jede prostě s ním
nevím, do prdele třeba. No to říct. Já jsem si tady nakoupil nákup a ten má 7%. Ale tak, aby jsme vám popsali, jo, je 8 ráno nebo kolik. A on vstával prostě Tatra. ve 4 ožralej. Od té doby měl 2 pivka a teďka koupil další 4. Tak jako základ je dodržovat pitný režim. Myslím, že ho dodržuji jako velice obezřetně. Poslední, jo. Pomyš mi okno, když seš ten míč okenen. Tomu dneska ne, vole, zítra. My tady máme dneska zubra. Zubra, jo. Tady, vole, vypadá jak medvěd sice. Je tady ústava, vole. Máme v tom 6% objektu alkoholu. A chutná to trošku jako voda. S příchutí piva. Voda s příchutí. Jenom možná tady poslední 5 minut říkal, jak to je voda jenom s alkoholem, jo. Poslední. To je regulární pivo, prostě, co děláš, vole. A je dobrý. Ukáž, pošli. Kurva, poliši. Do píči. A to je normální pivo a chutná poměrně jako dobře, nebo víš, jako... Není to jako nějaký... je to jako jedno z nejlepších piv, co tady se asi má. Šále dozadu do minibaru. Prostě Tatra. Tatra moc ne. Jako nevím, proč tady mají Tatru, když Tatry jsou vole na Slovensku. Jako jinak. Naši půl hodině jsme zastavili Hilmoš, kam jdeš? On se zase nechce to. Jak jste vyprázdnili jeho minibar, vole? Víš, co to? Tohle si sem teďka dávám já, ale jinak. To bude muset za chvilku ale dokoupit, ne, vole. Kolik máme hodin? To prosím tě připomeň. Ani ne 9. Kola. Volá jenom. Neznámý číslo. Jak na tom seš? Blbě no. A vysokačku v kolchoze máte? Hele, ukáž, co skoupil Hilmoš. Jdem zrovna unboxing, kámo, Red Bull ve skle. Vypadá to jako kámo malý pévo. Představ si, chutná to jako Red Bull. Ale víš, co mě jako tady nejvíce rozsekalo? Ozývaj, čáslo i úmysl. Od Hilmoče neslyšel ještě celý příběh. Co? Polský Red Bull. Jak to bylo Takový vodnatej. Tak kámo, my to bude se Je no, takový jako... Na řadě takový odnatej, no. Zastavil se z dalších, vole, asi 30 minut, vole. Hilmoš jde zase chcát. Ukáž jeho minibar za tu půl hodinu. No. Má tady poslední kousek, vole. Takhle tady sedím celou cestu. Píči, musím chcát. Chcát pro pivo, jo? Píčo, pivo. A chucená voda. Hilmoš, tohle musíš koupit. Plzeň za 100. Co je kámo za Plzeň? Jediný co do den dobrý. To je gen dobrý, vole. Já už to dneska nedávám, kamo. Já, kamo, na palivo prej, vole, já bez sama se nechápal, jaká bije, vole. Já už dneska, kamo, na to seru, na všechno. Taky není ani 10. Tatru si dáme blíž. No tohle musíš vypít, vole, teďka. Já tohle musím vypít, tady to je přeplech. Přeplech. Tady je něco na plechu. Tady je prostě přeplechavkávaný mordo. Vyjeli jsme Hilmoš asi, že potřebuje chcát. Vyjeli jsme 50 metrů od benzínu. Jestli ty je říct, kolikrát se na ty benzi se vychcál. Dvakrát. Měl jsem jít možná i po třetí. Šel, vychcál se, šel, hledal tu velkou a říká, kus, já se jdu vychcet ještě jednou a šel po druhý. Plzne premium, ale car bude. Se šlápnutej mojí nohu. Píčo, ten je nějaký navcanej, vole, přechcanej. Ty jsi přechcanej. Píčo, jak si tam sedí, vole, ne. Koukni na Hilmoše, vole. Kamo, já nevím, kde se dal to pivo. Už jsem dneska projebal tak litra. Já bych chtěl jenom ukázat moje POV. Dám 6, vole, zrovna, jo. Já už nemůžu, vole, tady do píče. Tohle to jsou živec. Já už nemám živec, jo. Tak jak jste nemyslí, kámo? Pozadu, vole. 36 km dokonce. 48. Tady s Matym rozjíždíme jakoby bamby s pivama. To pěkný bambus. Maty spal. A Hilmoš ho třeba 3krát budil. Už jsme tady! Maty, ty sračkou nespěl! Dalo se to ignorovat. No tak jedem na tu vyhlídku. My jdem vyhlížet, vole, velký věci. Já se aspoň to nafotím, protože foťák tomu chová, víš co? Jo, mozek ne. Dneska budu jenom dokumentovat, abych z toho něco měl. Koukneš, to dělal na Tam kalbě. klopí, Ty píva jsou tak silný spůjně. Už ty 6, vole. To má procentuálně, vole, jako... Hodně objektů to má, vole. Je, vole, skoro jak víno objektu.
Jsem na vrchu svýho trůnu. Myslíte, že studuju, nasadím gír, abych love viděla, zavřu tu černý díl. O hodinu a točím to jak sekadnou. Tak, hlasíme, že už jsme v Varšavě a už tam zatím je tady hovno co vidět. No celý ten vlog jenom o tom, že Hilmoš chlastá v autě zatím. No je pravda, že je teprve 10:30. 6 ty vole. Kámo, koupíme polský žvára a půjdeme se vést kouřit. Takže, jenom, my jsme se všichni zašli na hajzlu a Hilmoš jako jediný musel zůstat někde venku. Že paní už jsme tady, tohle jsou nějaké naše bytečky, vypadá to dobře. Parkoviště taky pěkný, já jdu akorát teďka najít Hilmoše, protože on tak se šel vychcat. Jsme mu zakázali dovnitř, protože Maty, ten démon, jako dnešní vylete je úplně v prdeli. Jo, protože já jedu za první s rozbitým autem, zadní sklo je svázaný izolepou. A Hilmoš 17 let je nachcaný jak dobytek. Tonda kokot si vzal kraťák, že jo, který je tady nelegální. A Maty objednal ubytko pro 3, takže Hilmoš se tady někde potácí na parkovišti. Vůbec nevím, kde je, takže ho jdu najít, protože má klíče od auta. A taky jsme mu teda dali dětskou pojistku, protože už to s ním bylo k nevydržení. Zole, co to chlastáš do prdele? To není pivo, kámo. To by to vyskakalo. Hlavně nebuď jako nápadnej. Já nejsem vůbec nápadnej. A jak hodnotíš první příhodu s policajtem? No, dobrý. Přijel jako v téhle majestátní dodávce docela. A myslím si, že ten byl právě docela jasný. Po tom, co tady zkoumal vejták, vole. A co? Nemož, jo? Jo, jak se snaží moc nemluvit. Ale je to docela komando. V? Mother. Víc? Jo. Mother Anna. It's okay? Yes, super procesové. Mother name Víta. Co se stalo? Vysuli jsme z Boltu, 5 minut jsme tady něco dělali, vole. Zabal si nás, vole, skoro benga. Ten, vole, pak jsme jim museli dát v občan. Posral, vole, že mě dají dechnout, vole, kámo. No ten tam božrali úplně na stračky. Kámo, to bych nadechal tak půl určitě promile, vole. Takže chtěli nějaký ID, vole, že jsme vypadali suspicious, hlavně teda Hilmoš, vole, že potřebujou jméno táty a mámy. Takže paní policajtka na Hilmoše, mother name, father, Anna. Prostě nevím, vole, je to jedno, vole. Prostě to pohybalo ona, kámo. Normálně už nás mám za básu, vole. 5 minut, co jsme na svobodě tady, jo. Zastavilo to auto, vyskákalo. Úplně nás obklíčili, jo. Totálně nás obklíčili. A pokud stane velký okamžik a to je 24 hodin, bude Hilmoš nachlastaný. Chytla policie ho pouze jednou. Jenom pro kontext začal včera už jakoby na oslavě. Jdem na panáka, hoši. Jsi nachlastaný právě 24 24, jo, 24. Já se divím, že mě nezastavili a nedali mě dechnout, vole. Já jsem fakt kámo zadržoval dech. Gratulace, pane. Ještě má taky si pogratuloval. Gratuluji, 24 hodin v lihu. To se nedá, vole. Budeme s Hilmošem vybírat nějaký nové kloboukové. Já už se nemůžu zbavit toho, vole, nachcanosti, vole. Zloguj to, vole. A jako nevypadá to špatně. Ale, jako bude se Hilmošovi drip, ukaž triko. Proč jsi nasranej? Kurvený ponožky, vole, vybrali, vole. To je jak šprcky, vole, já nefungujou, vole. Jak ty hodnotíš ponož? Byli mu třeba tak o 6 000 menší, no. Tak Matej koupil citronovou limonádu, velmi krásnou. Není to vůbec špatný za mě. Jo, oni to Matej, jak to hodnotíš? No, citronovka, známe malinovku, citronovku, klasické české. Cením, že tady prostě dodržou tyhle české tradice. Ano. Já bych se hlavně vyjádřil k tomu, že to pivo stojí do prdele 105 korun. Jo, tomu bych se vyjádřil taky docela. Nedá se sehnat pivo prostě z typického mrazáku, nebo ledničky. Víš, furt jako chlazený jen tak jako zvenčí. Tohle to je fakt jako studený prostě pivo s bublinkama. Což je jako dobrý, ale stojí kurva 105 korun. To je dobrá, kámo. Ale je bez piče dobrá. Jdem se tady uvažovat. Ty vole. Já zase tak velký to jako nebylo. Je to 0,4? 0,4, to je velký panák. To je 750 korun. To je dobrý. Hoši, já si myslím, upřímně jo, že za tenhle trip jsme toho víc vychcali, než vypili. Já jsem to, no právě. Průměrně, jako včetně Hilmoše, víš, jako průměr. Tak Hilmoš bych chcel tak trojnásobek toho, co vypil. Měl si ruce, jo, hele. Finta jako kráva. No, takže jsme si dali další malinovku. Máme tady jakoby druhou rundičku. Není to fakt jako malinovka, ale úplně totálně, kámo, úplně stejně, kámo. Ale paní říkala, já jsem se jí ptal, že to má tak 10%. Je to malinovka. Paní říkala, že to má max 10%, tudíž to jsou takový jako slabý sračky. Na zdraví, vole. Víš čo, to je jak ten nanuk. And teach me something, teach me.
Takže jsme tady s Borcem na nějakém pivu, kámo, Borec svým o pivu, kámo, víc než my všichni do ty vole. Jo, mně to třeba přijde mnohem zajímavější, než jít na nějaký jako prozkumování pivnice, jako, nebo takových těch, jako jak se chodí vařit pivo, jak se jmenuje. Pivovar. Dává nám třeba ochutnat jenom do panáků, fakt jenom na ochutnání a některé ty piva jsou fakt zajímavý, třeba jako ty okouřený. To smoke, no. Jo, ty smoke byly extrémně Vždycky zajímavý. jako by řekne něco a já si řeknu, to tak fakt je, kámo, ty vole, to máš fakt pravdu, kámo. Měli jsme tady, ty pičo, 10,6%, vole, 24. To je, jako, to je za mě brutál, jo. Já jsem plnej jsem. Dal ještě tu, zkusil tu Lasičku. Si dej. asi jo, jak se řekne 0,2. A to je vtipný. Někdy 7. Seven small. Počkej, já ještě jdu psát, Jo. Kámo, nikdy jsem nepsal na bankovky. Zdravíme ze Sudece se napsal. Jsem. Myš tam Kentus. Já bych to dal někam sem, ať to je pěkný. Jo, já taky, no. Jo, jsem. Jo, dej to tam. Tak mi fakt tam, pošli mi to pak vlastně. Já mám Tak si objednej Kentus. Hrni. Please, sir. Please, sir. Víc na hlas. Please, sir. Víc na hlas. Místr? Nebo mistr, řekni mistr. Mistr. Tak co, jak hodnotíš tuhle hospodu, Máme vole? tady na výletě můžu se tady nabít telefon, což jako hodnotíme se pozitivně. Pozvali jsme na nějaký panák medoviny, 2 další, takže jsme se dali 4 dohromady. Stála 10 zlotých, to si 50 korun. Takže Zoša a Anton, vole, Zoša a Tonda nám to namíchal. A bylo to teda, vole, mega dobrý. Delikátní. Takže, a jeden za 10, vole, zlotej. Zlotých, což je 50 korun, my tomu říkáme chata cena. Co se stalo, Tondo? Takže objednal jsem poprvé v životě Bolta. A objednal jsem to jak, Adame, jak? Objednával to v hotovosti, ale ani Ale jeden. omylem. Ale omylem a úplně na píču. Takže... Ani jeden z nás samozřejmě hotovost nemá, takže jsme tam přijeli a bude, že chce, vole, 36, vole, polských peněz. Polských zlotých. A my nemáme ani hovno, takže jsme jeli na bankomáto. On jel někam do píče, kde žádný bankomáto nebylo. Takže jsme jeli sem na benzínku. Vybrali jsme 50 a možná si vezme těch 50, takže potom jsem tam nastoupil. A Takže říkám Adame, prosím, jako vole 10 zlotých, 150 korun, vole, jako vole, posral jsem to, ale, jako, no. Takže jsme vzali zpátky, vole, 10 zlotých a za to jde to teďka Za to koupit. si jdeme koupit pivínko. To jsem chlastal ráno, vole, to taky byla píčovina. Pak nás zastavili benga, že jo, samozřejmě. Vy nechčijete. Vy nechčijete. Jo, chčiješ nebo ne? Já jsem si vyštěl. To jsi nevychtěl mě hovno. Musíme prevole, tam vole první kamera takhle jel mojí. Ty vole, Helmar taky pošli si snapem dost. On spal na židli. Maloletní máma. Mě? Jo, prvé. Kde to máš? 9:34 a je čas na pivo. Kamu, já mám chuť na český pivo, vole, ne na takovýhle sračky, vole. Zlatý český pivo. Pojď Dodna. Ty vole, to je démon, vole, 9:30. Já bych si s váma diváci rád zahrál takovou hru. Jmenuje se to Najdi Hilmoše, jo. Protože on tady nesmí vlastně být, jak už jsme... No, jak už jsme už zmiňovali, jsme tři. Vers Valdo, víte, jako tak vers Hilmoš. No, tak... Udělej záběr tady parkoviště. Jako opravdu nenápadnej. Jakoby parkování celkem hard, jako zaparkovat tady celkem porod. Nutno podcenit jejich kruháče, jelikož jsou úplně na hovno, ale úplně. Tak teďka máš druhý hubu, co? Teďka? Teď Hilmoš druhý hubu, co ale? Nějaká bublina, těžko říct, co to je. Co si myslíš, že to je? Taková jakoby bublinka, no, taková. Původně to byl rovnej středník a pak to bombardovali, víte? Ne, oni to drželi ze spoda. Jako Oni to právě, oni tam, jídala se tam Přišla ráno, tak 3 chcípli, tak to je nahradili No, další. právě. Kluci, já bych jenom rád nějaké naše stravovací návyky. Snídaně, Mekáč, potom obědu Burger King, k večeři, Dneska dáme kebab. k večeři Mekáč, dneska k snídaní burger od Mekáče. Oběd bude kebab. Já nevím, kde na dálnici jste dá sehnat kebab. Za poslední naše prachy jsme si koupili, vole, žadla. A jdem ho vytočit. A jedem. Tak a uvidíme, co tam nám padne. Nějaký jackpot by to chtěl. Musíte to nechat na 40.
Haču! A na co to je ten tiket, ale? Máme tiket. For some prices. Piču, hele. To dobře tam, vole, ráduje, vole. Jo, print. Je to dvojí stream. Pojď. Vítězství. Finally. Vítězství. Dobrá turbo. Koupili jsme alkohol, naftu máme, jedeme domů. Alkohol je to super, naprčíme. Naprčíme. Stále asi to 70 Benga. Počkej, jak já nahlásím Varšavy. Ne. My jíme Varšavu. Tak na Varšavu. No vole, zase, jako bude se opakovat cesta, jak jsme jeli sem, vole. Protože to dneska nezvládnu, vole. Já to dropně dělej, jo. Pojď na drop, počkej, na dropovou flašku, dělej. Pomož. Polský piva. Já už jsem myslel, že už jako mám nachlastaný. Ani píču. Dámy a pánové, stala se velká věc. David Hilmar dal 48 hodin na alkoholu. To je to on. Tak na Hilmošův alkohol, víš jo? Já jsem si říkal, že nebudu tolik chlastat, vole, ale to nejde. Dej mi to, vole. To John celý, ne? Ten Jo, zase byl se na první tací pauze. Kámo, ty vole, to píčo, vole, jsem tam, to píčo, to píčo. Já jsem vyřivel. Já se potřebuju držet, vole, něčeho. Tamhle je vchod do dámských, tak kluci šli radši na pánský. Potřeboval jsem si odpočívat, že jsem přišel se o tohle království, ty vole. Hilmoš řekl, že to máme za něj. Já jsem říkal, že to vezmu za něj, takže si zrovna na Zinku. Hej, vole, mě tady někdo zavřel. Když jsi mě zavřel, tak mu to rozmrdá. Vypuste Hilmoš. Otevřít dveře. Nemá, to je čurák. Kámo, já tady se snažil, abych ti tam nenamrdal. My jsme na obídku. Kebab house nebyl nikde v okolí, tak jsme si dali burger. Je možná zase kámo největší násor tady v tom burgeru, který mu měli, vole. 4 masa, vole, si tam navolil. Kámo, je tady v tom naznačím, aby burgeríkem, vole. Já tě mám rád jako lízatko, jako lollipop si moje kopyto. Trochu lopata, nevadí mi to, trochu hlupata, oholím ti to. Co se děje, Hilmoš? Co se děje, Hilmoš? Vole, mě tady zavřeli, vole, já mu urvu tu kliku, kámo, ti říkám. Hilmošku. Hilmošku. Příště až pojedu do Polska, tak nebude. Tak pojď. Bohulo. No, pořádně to vím, no jasně. No, to nejde. Tak to neurveš, čuva. Nič. Okenen. Tak jsem tady vymyslel takový vejfuk. Komín, vole. Takový vejfuk, no trošku, vole. Funguje. Přišel, že spíš jde víc od huby, než máš kartu. A běž to koupit, vole. Co jdeš udělat? Přijít po mně pít. Takže se to jmenuje. Soplovice. Nevím, jestli něco Ván Soplovica. To jste fakt retardní. Cože? ID? Ciszaboni obsłużywa. Okay. Vanzin Kulment. Yes. Soplovica Big. Vypij to. A tak Libenka. Vypij to. Libenka. Yes. A vypij to. A kart. Vypij to. Yes. Máš jít tam, máš jít vedle. Yes. Skalenej. Jen se konec celý,
nemá, zapomněla vážení, na jehody mražený, Miguel to pálený. Top kurva řidič, to je nejlepší řidič, co jsme si mohli vybrat. Protože jsem mu koupil ty vole tyho soplovice. Vypni ten sonku, vole, skurvenej, nebo. Takže jsi to tam dal. Takže zastavili jsme na další chcatý pauze, Hilmo jsme s ním už koupil 5 těch. Pojď co jich chcát. Víš co nejhorší, že já nevystoupím. Dělej Hilmo. Má se pravda, že se držím tady dveří, vole. Dělej Vole. Kamu, kolik je? 6. To se s 2 minutama. Ale já se musím vychcat, počkej. To je moc, kámo. Kam já nikam nejdu. Kámo, pojď sem, kámo, nechci tady. Kámo, neotáčej si na ty lidi, kámo. Žilmoš. On už je. Nech on už. Kámo, já to teď. Radši se vychču proti baráku, než kámo, vole, abych Tam děti, mají lítat. to je díky tůča. Jak si tady to si robožíme, takhle. Chybě tak mě nenatáčej. Já jsem rád, že se držím auta, vole. Kámo, my nemůžeme jít tam domů. Já se nechám vysadit na Rovnášově. Ani nejdu do auta, vole. Já dělej, nejdi do auta, bacha na ty boty. Ale máš dobré outfit, no. Bacha na ty boty, Hilmoš. Bacha. Co se tam děje, vole? Tady já bydlím, vole, mrtě. Dobrý, tak běž se nejde. Počkej, já ti řeknu příběh. Kámo, tady na tom sedle bydlím už kam od začátky Varšavy. Víš co, tak mně se líbí. A to je hlavní. Co to za hůd, vole? To je tvůj. Já ti tady rychle poklidím. To je mrtě hůd. Já si řekne píčoviny, vole. Vyhlásím jak smrd. Tady mám Mercedes. Sery do toho auta, už jede. On nedokáže na mě chodit, ale stejně se nabije, sery. To je Merci od Polska prostě, já takže si nabiju. Už jede. Jau. Neobtěžuje vás. Nemá... Obtěžuje. Ty vole, to je Boris. Můžu s vámi pojet. A máte cíčko? Co? Máte cigáro? Nekouříme. Jste napitý a jedete. Ne, já nepiju, ale ten je úplně hotovej. Jedem z Varšavy. To je píče na hovno. Vyděláváme na takový, co jste vy. Já naštěstí pracuju, ale ten je... Pádem dobrý, ne? Ale on taky To není dobře, já bych vás flákala a mazejte dělat, vydělat si peníze. Ale on taky, hlavně víte, co je nejlepší? On to je ve 4 ráno, Já má. ve 4 jdu makat. Teďka jako by. Já ve 4 hodiny ráno taky makám. No, Dobrá. No to je dobrý, jste jako dobrá, paní. Jako vy chodíte fakt ve 4. Že ti dá někdo důchod zadarmo, kašoba do auta. paní říká, hele, fakt už. Drž hubu. Hej, tak my ho tady necháme, odvezete si ho. Ne, neodvezu to. Ježiš si flašky. Tak a odchod. A počkejte. My se zeptáme jakoby... Ale něco ti řekl. Fakt, Hilmoš. Dobře. Nikam nechoď, Hilmoš. Ty se omlouvám, on úplně A ty? Lefty? Máš cigáro. Díky moc. Jsi Polák? No, Ukrajina. To je zdar. Čech. Čubole, já nemám celý den na vás. Který Zdar. Čech. Pl. Zapo. Dobrý bar. Jestli víš, to je dobrý bar. To je mrtě dobrý. Zdar. Měj se. Už se neptám. Pohodě.
Stanete od kunkárna, nech spadne po okně. Nemáte zapalovač. To máte chlajzl. Chlajzlera. To máte chlajzlera. Jako mrtě dobrý auto. Díky moc. Pojď už do hajzlu. Pojď už do hajzlu. Takže je tady nějaký podezřelý ticho, co se stalo tam, no? Dámy a pánové, výlet Varšava je tímto oficiálně ukončen, jelikož já jdu domů zde. Maty už je doma. Maty už je doma, Ilmoš taky. To byl ještě příběh. To jako... Takže bych tímto videem rád a od srdce poděkoval jakoby klukům, že jeli takhle s náma, se mnou. A myslím, že jsme si to moc užili. Myslím si, že z vlogu můžeme všichni vidět a že všichni budeme vzpomínat. Jako zrovna Maty koukám, že píše do skupiny Vít, jestli předání Jilmoše dopadlo v pohodě. To bych si ovšem nechal na vyprávění, nesmím všechno prozradit. Ano, samostatné video. Ale tímto videem bych rád ukončil, možná to bude jako po titulkovce, bych rád ukončil tento výlet. Takže já vystupuju doma. Takže dámy a pánové, já s tímto loučím a mějte se pěkně. Čau.